Vítám vás u dalšího videa, který se týká psychologie. Budeme pokračovat ve Freudovou výkladu snů. Jsme minule tak nějak skončili asi v části, kdy jsme si uvědomili, že sny jsou splněním snu. No a teď přichází velká kapitola, kdy to Freud poprvé tak nějak dokazuje. Budeme se zabývat dětskými sny, protože ty jsou, řekněme, ze všech tak nějak jako nejjednodušší. Freud to docela jasně popisuje. V podstatě děti mají za prvý malou zásobárnu těch vzpomínek, za druhý mají jednodušší popudy myšlenkový. A proto v jejich snech snadněji spatříme vzorec, který později budeme hledat u dospělých. Freud zde říká v té své knize: sen nelze srovnávat s nepravidelnými zvuky hudebního nástroje, který je zasažen místo rukou hráče úderem vnější síly. Není beze smyslu. Není absurdní, není jeho předpokladem, aby jedna část naší zásoby představ spala, zatímco druhá se probouzí. Je plnoprávným psychickým úkazem a je splněným přáním. Vytvořila jej velmi složitá duševní činnost. Jenže odkud pramení nápadný a zarážející tvar? Jaká se udála změna s myšlenkami snu? Jakou cestou tato změna nastala? Odkud pochází materiál? Odkud pramení některé zvláštnosti? Může nás sen naučit něčemu novému o vnitřních psychických dějích? Na tuhle ty všechny otázky se Freud tak nějak ptá. A my vlastně v průběhu celé té knížky, když se podíváte, tak jsme teprve na začátku, jo, ty knížky. Tak v průběhu té celé knížky vlastně budeme odpovídat na tyhle ty otázky. Freud říká, nejprve vypátráme, zda je to všeobecná vlastnost snu, nebo je nahodilý obsah. Jo, to splnění snu. Náš první sen byl splněným přáním. U druhého se třeba ukáže, že je splněnou obavou. Obsahem třetího bude možná úvaha, čtvrtý bude prostě reprodukovat vzpomínku. Jenže takhle jednoduché to není, nebo spíš takhle rozdělené. Freud uvádí příklady ještě svých snů. Jím-li večer sardelky, olivy nebo jiné silně solené pokrmy, dostanu v noci žízeň, která mne probudí. Před procitnutím však předchází sen, jehož obsah je vždycky týž, že piju. Hltám vodu v plných doušcích, chutná mi tak výborně, jak jen může chutnat studený nápoj, když prahneme žízní. A potom procitám a musím pít skutečně. Podnětem k tomuto prostému snu je žízeň, kterou také pociťuji při procitnutí. Z tohoto pocitu pramení přání pít a toto přání mě sen ukazuje splněné. Přitom slouží funkci, kterou brzy uhodnu. Jsem dobrým spáčem. Freud je vždycky vtipný, když sám sebe popisuje. Nejsem zvyklý, aby mne probouzela nějaká potřeba. Podaří-li se mi ukoněšit svou žízeň snem o pití, nemusím se přece probouzet, abych ji ukojil. Je to tedy sen z pohodlnosti. Snění nahrazuje jednání jako často v ostatním životě. Jenomže bohužel, potřeba vody k uhašení žízně se nedá ukojit snem, tak jako moje pomstychtivost v předchozím snu, pokud jste viděli ten díl, ve kterém zkoumáme Freudův sen. Neboli on tím vysvětluje, psychický ukazy jako potřeba pomsty, vzrušení a podobně, to dokáže se nereprodukovat věrně, ale fyziologické potřeby dokáže jenom imitovat. Tak, tentýž sen se ale poněkud změnil. Dostal jsem žízeň již před usnutím, říká Freud, a vypil jsem sklenici vody, která stála na stolku vedle postele mé ženy. O několik hodin později mne v noci znovu zachvátila žízeň, která způsobila nepohodlí. K opatření vody bych ale musel vstát, dojít si pro sklenici, která stála na nočním stolku mé ženy. A snil jsem tedy účelně, že mě žena podává nádobu, ze které piju. Touto nádobou byla etruská popelnice, kterou jsem si přivezl z jedné cesty po Itálii a později někomu daroval. Ale voda v ní měla tak slanou chuť, patrně od toho popele, že jsem se probudil. Při vás etruská popelnice, to znamená, jako, že to není popelnice obyčejná, jo, do které vyházíme odpadky. To znamená, jako by místo, kde se do popelnic pohřbívali lidi, jo, a takovýhle věci. Takže prosím vás, to slovo vnímejte trošku v širším kontextu. Nezdálo se mu, že pije z popelnice před domem, jo. Pozorujeme, jak pohodlně si sen vše zařizuje.
Poněvadž je splnění přání jeho jediným úmyslem, může být úplně egoistický. Láska k pohodlí je v skutku neslučitelná se šetrností k jiným lidem. Včlenění popelnice do snu je patrně také splněným přáním. Mrzí mě, že již nevlastním tuto nádobu. A ostatně je mi i sklenice mé ženy rovněž nepřístupná. Popelnice se také přizpůsobuje zasílenému pocitu slané chuti, o kterém vím, že mě donutí k procitnutí. Takové sny z pohodlnosti jsem v mladších letech mýval často. Protože jsem odedávna zvyklý pracovat hluboko do noci, bylo pro mě časné probuzení velice obtížné. To znám taky. Tehdy se mi zdávalo, že jsem mimo postel a stojím u umyvadla. Za chvíli jsem nemohl poznat, že jsem dosud nevstal, ale mezi tím jsem přece jen chvíli spal. Nebo jim vysvětluje, on se chtěl ještě prospat, proto mu ten sen dal pocit, že už vstal, aby ještě chvilku jako tak načerpal čas, že může chvilku ležet, a přitom jeho mysl obala mutil tím, že přece už si vstál, už je všechno v pohodě, jo, nemusíš vstávat. Což je docela legrační. Podobný příklad vypráví tady u nějakého svého kolegy, který ho vždycky bytná volala: pane Pepku, vstaňte, musíte do nemocnici. Na to spáč snil o pokoji v nemocnici, o posteli, v níž ležel, o tabulce nad hlavou a říkal si: jsem-li už v nemocnici, nepotřebuji tam chodit. Obrátil se a spal dál. Vypráví i jiný sen. Vypráví o svojí pacientce, která podstoupila operaci čelisti, jejíž průběh byl nepříznivý a musela mít ve dne v noci chladící přístroj na čelisti. Ale obyčejně, jakmile usnula, ho odhodila. Jednou jsem byl požádán, říká Freud, abych jí to vytkl, protože zase hodila přístroj na zem. Jenže nemocná se hájila. Tentokrát za to skutečně nemohu. Byl to následek snu, který jsem v noci měla. Zdálo se mi, že jsem v divadle v lóži, zajímám se o představení a v sanatoriu ležel pan Karel Mayer a hrozně bědoval na bolest v čelisti. Řekla jsem si, já bolesti nemám, nepotřebuji ani přístroj, proto jsem ho dala. Symbolicky odhodila. Tento sen ubohé trpitelky zní jako rčení, které se nám v nepříjemných situacích dere na rty. Věděl bych o lepší zábavě. Sen tuto zábavu ukazuje. Jo, ona je místo toho vlastně v divadle. A pan Karel Mayer, jemuž snící pacientka přiskla své bolesti, byl pro ní nejlhostejnějším mladým mužem, na kterého si mezi svými známými mohla vzpomenout. Neboli ona vlastně dosadila jako nositele té bolesti někoho, kdo jí byl tak nějak jako ukradený, jako vedlejší postavu svého života, tomu to najednou včlenila a vlastně měla výmluvu snovou, aby si mohla sundat ten přístroj, protože přece ona už ho nepotřebuje, potřebuje ho on. Rodi vypráví i další příběh. Jeden přítel, který přišel od své ženy, říká: mám ti od své ženy vyřídit, že se jí včera zdálo, že dostala měsíčky, neboli menstruaci. Budeš prý vědět, co to znamená. Ovšem, že to vím, řekl Freud. Když se mladé ženě zdálo, že měla měsíčky, pak se ve skutečnosti nedostavili. Dovedu si představit, že by ráda ještě nějakou dobu užívala svobody, než začnou svízela mateřství. Byla to obratná zpráva o jejím prvním těhotenství. Neboli ona měla strach, že nepřišla jí perioda, měla strach, že možná je těhotná, tak jí mysl vytvořila sen, že vlastně dostala menstruaci. Takže paradoxně ten sen vypráví přesný opak toho, co se ve skutečnosti děje. No, vlastně vypráví o tom, že otěhotněla. Což je paradox. No, Freud tady popisuje spousta dalších ještě takovýchhle příběhů, ale to zajímavé, k čemu se chceme dostat, jsou právě dětské sny. A on říká, jsou to ponejvíce krátké a jednoduché sny, které se příjemně liší od zamotaných a příliš bohatých snových kompozic, jež hlavně upoutaly pozornost autorů. Dětská psychologie je podle mého mínění povolána vykonat pro psychologii dospělých podobnou službu, jako zkoumání tělesné stavby nebo vývoje nižších zvířat pro vyšetření struktury nejvyšších zvířecích tříd. Dosud bylo vykonáno velmi málo cíle vědomých kroků, aby byla psychologie dětí užita k takovému účelu. Sny malých dětí jsou mnohdy pouhým splněným přáním. A na rozdíl od dospělých, nejsou pak vůbec zajímavé. Nepřinášejí žádnou záhadu k řešení. Ve svém materiálu o vlastních dětech se mohl sebrat několik příkladů takových snů.
No já bych měl teda obrovskou radost, kdyby můj otec všechny moje sny publikoval. Chudáci děti. No každopádně. Byl se svými dětmi někde v Hallstattu. Hallstattská civilizace, ne, nepátrali tam po pralidech. Místo toho chtěl nějaký kopec. Šli do nějakého údolí a jeden z nich, pětiletý hošík, se ponenáhlu rozmrzel. Jakmile spatřil novou horu, ptal se, je to Dachstein? Načež jsem byl nucen odpovídat, ne, pouze předhoří. Po několikerém opakování této otázky úplně zmlkl. Schodovité cesty k vodopádu se vůbec nechtěl účastnit. Považoval jsem ho za unaveného. Ale na zítří ráno ke mně přišel celý blažený a vyprávěl. Dnes v noci se mi zdálo, že jsme byli na Simonyho chatě. Nyní jsem porozuměl. Když jsem mluvil o Dachsteinu, očekával, že na výletě do Hallstattu vystoupí na tuto horu a uvidí chatu, o které se tolik mluvilo nějakého dalekohledu, jo, předtím k příběhu. Když pak spozoroval, že se opovažuji od něho očekávat, že se spokojí s předhořím a vodopádem, cítil se zklamaný, oklamaný a rozmrzelý. Sen ho za to odškodnil. Pokoušel jsem se tedy dozvědět podrobnosti snu. Byly ubohé. Freud je hrozný v tomhle. Stoupá se 6 hodin po schodech, řekl tak, jak to předtím slyšel ode mě. Potom tady má další příběh svojí dcerky, která se tak nějak zakoukala do 12-letého chlapce, se kterým tak nějak jako tam cestovali. A jednou přišlo a řekla, představ si, zdálo se mi, že Emil je jedním z nás. Říká vám tati a mami a spí s námi ve velikém pokoji jako naši hoši. Člověk by si řekl, tenhle sen je nesmysl, ale je to přesně naopak. To, že Emil je natrvalo u nás, je vlastně odrazem toho, že ona si jednoduše přála, aby tam byl neustále. Vytvořil dceřin sen jakousi trvalou adopci. Jiné způsoby pospolnosti její něžnost totiž ještě neznala. Neboli to nejbližší, co si uměla představit, je, že on bude jeden z jejich sourozenců. Kdyby bylo o trošku víc než 8 let, tak už by si představovala asi, že s ním někde píchá, nebo já nevím. No, součástí toho snu byly i čokoládové tyčinky házené pod postel jejich společnou, což si myslím, že trošku ukazuje nějaký sexuální podtext, který si možná asi ani ta samotná holčička neuvědomovala. No, Freud tady ukazuje spoustu dalších ještě příkladů těch dětských snů, kdy vždycky někam se třeba mělo doputovat, nedošlo se tam a jim se zdálo, že tam jsou. Jo. Nebo třeba další příklad, putovali po loďce, ale už ji museli opustit, ta dívka hořce plakala, no a pak jim vyprávěla, že v noci se jí zdálo, že jezdí po tom jezeře nebo potom po té řece. Nebo se četli pověsti a jeho chlapci 8 letý mu se zdálo, že v noci jezdí s Achillem na jeho voze. Taky dost zvláštní teda sexuální sen. Ona se samozřejmě nebude sexuální, je to jenom ta zábava. No, mluvení dětí ze spánku rovněž patří ke snění. Tady vypráví sen své 19-měsíční dcerušky, která zvracela a ze spaní pak volala jahody, červené jahody, vajíčka, papání. A to je zajímavé, že jahody se tam vyskytují dvakrát. Jednou jahody, jednou červené jahody. No, asi to byla pravděpodobně podle Freuda demonstrace na to, že její chůva jí říkala, že jí moc jahod. Tak ona v tom výčtu těch dobrých věcí, které by si dala, ty jahody dala vlastně dvakrát, aby si to jakože odměnila. Jednou jsou tam normální a jednou jsou ještě červený navíc. No, všechny tyhle ty příběhy, tady pak vypráví další příběhy o třešních a tak dál, ukazují opravdu to, že zvláště u těch dětí ty sny plní tu nejjednodušší funkci, neboli že plní přání. A Freud tady má krásný závěr. Ten se mi fakt líbil. O čem sní zvířata? To nevím. Přísloví, na něž mě upozornil jeden můj posluchač, ale tvrdí, že to ví. Neboť se táže, o čem se zdá huse? A odpovídá, no o kukuřici. Teorie, že sen je splněným přáním, je pak celá obsažena v těchto dvou větách. Neboli, když si představíme psa, jak se kroutí v noci, o čem tak může snít? O tom, že je celý den s páničkem, o tom, že má výbornou kost, o tom, že si hraje s jinými psy, o tom, že skvěle uhlídal pozemek svého pánička. O těch věcech, po kterých normálně touží a třeba kterých se mu nedostává, o těch pravděpodobně sní.
Závěrem této kapitoly Freud říká, nyní pozorujeme, že bychom ke své nauce o skrytém smyslu snu dospěli nejkratší cestou, kdybychom se jen dotázali jazykového zvyku. Jazyková moudrost sice někdy mluví dost pohrdavě o snu. Mysleli bychom, že přisvědčuje vědě, že soudí, že co se zdá, je sen. Ale pro jazykový zvyk je sen většinou přece jen dobrotivým splnitelem přání. Ve svých nejsmělejších snech se mi o tom ani nezdálo, volá nadšeně ten, kdo zjistil, že skutečnost překonala jeho očekávání. A i z toho vidíme, že vlastně podvědomě říkáme, že to nejpříjemnější, co by se nám mohlo stát, se nám většinou zdá ve snu. No. Ani ve snu by se mi to neto. Neboli přiznání, že sen skutečně nám plní naše skrytá potěšení a naše tužby, které jsou prostě mnohdy v našem životě nesplněné.